Ne, nedělám si legraci. To, co vám teďka ukážu, je věc, který v Česku a na Slovensku věří pravděpodobně stovky až tisíce lidí. Anunnakovia. To jsou. A ako sa v skutočnosti volá táto planéta? Povieme to. Vamfim. Akú majú misiu? Kedy dôjde k oficiálnemu kontaktu s ľudstvom? Jedná se o poměrně nový kult, který se nám tady v poslední době hodně rozrostl. No, jak jsem řekl, tady těm věcem věří opravdu masy lidí a jedná se pravděpodobně o kult, který je nejrychleji rostoucí na našem území. Jak už jste asi pochopili, Alatra je moderní nejen ufologický kult. No a co znamená to slovo ufologický? Konkrétně Alatra je pro mnohé lidi tak zajímavá, protože tvrdí, že právě oni mají kontakt s různými mimozemskými rasami. Svoje potenciální členy straší koncem světa, kterému je ale samozřejmě možné předejít, pokud budete následovat jejich učení. Je tam velký apel na emoce, v podstatě neustálé strašení zmíněnou klimatickou katastrofou nebo až koncem světa. Dokonce mají pořad pro děti, kde mimo jiné i malé děti opravdu straší tím, že umřou v důsledku klimatické katastrofy. A mimochodem tyhle ty dětský pořady jsou i na YouTube, v češtině a nikomu to nepřijde blbý. Nikdo to nějak moc neřeší. Zároveň se ale oni snaží tvářit, že na svá tvrzení mají vědecké důkazy. A všechno to, co říkají, je založeno na pravdě. Bohužel pro ně jsem se v tom ale začal trošku šťourat a obepisoval jsem je skrz naskrz. Doslova jsem jim bombardoval zprávama a e-mailama, aby mi zaslali nějaký konkrétní data k jejich tvrzení. A výsledek je slušně řečeno žalostný. Chtěli byste žít ve světě, kde nebudou žádné války, žádná chudoba a všichni si budou rovni? Zdá se to jako nemožné, ale Alatra a tvořivá společnost vám tento svět zajistí. Sice úplně neví, jak vám to zajistí, ale jsou si jistí, že vám to zajistí. Čím si ale jsou jistí, je to, že budou muset umírat lidi, očividně. A řeknu to otevřeně. Tahle ta společnost skončila, bude muset být nová společnost. Ten přechod bude stát oběti, a ne malé. No, asi nikdo nemá rád takovou tu nudnou rubriku historie, takže vám tady nebudu rozsáhle dlouze vysvětlovat, jak Alatra vznikla a tvořivá společnost potom. Každopádně důležitý je současný guru Igor Danielov. To byl původně masér a fyzioterapeut z Ukrajiny z Doněcké oblasti, která je teda momentálně okupovaná Ruskem. I když je původem z Ukrajiny, jeho učení je ovšem na druhou stranu velmi proputinovské. V tom učení se často mluví o postavě s názvem Nomo. Zajímavé je, že tato postava svým popisem absolutně odpovídá Vladimíru Putinovi. Nomo tak má být podle Alatry spasitelem, a to zejména pro slovanské národy. Což teda nešťastně vymysleli ještě předtím, než Rusko zaútočilo na Ukrajinu a většinu slovanských národů označilo za nepřátele. Vtipné ale je, že Alatra nebyla odmítnuta jenom Ukrajinou, ale i samotným Ruskem. I přes mnohdy proruskou rétoriku ji i Rusové vyhodnotili jako škodlivou, a tak i ruská prokuratura proti této sektě důrazně vystupuje. No a mezi další stanoviště, co si Alatra vybrala, bylo například Slovensko, kde i slovenská policie před touto skupinou pochopitelně také začala postupně varovat. Nicméně v dnešní době se Alatra a tvořivá společnost rozrůstají po celém světě. I u nás v Česku jste na ně možná už narazili i v reálném životě kolem vás. Mimochodem mám tady teďka takovou horkou novinku. Doslova před pár dnama udělali zátah proti Alatře na Ukrajině. Udělali vlastně zátah hned na 20 center po celý zemi a zaměřili se především na lídry tady té skupiny. Z fotografií můžeme vidět, že jim zabrali různý materiály a taky zbraně. Pravděpodobně mezi zabavené věci bude patřit i tahle pyramida, která vlastně je docela zajímavá. Což pro ně bude asi velká ztráta. Protože tohle je prosím vás jejich údajný vynález, o kterém tvrdí, že má zkoumat lidské vědomí a super schopnosti. Byl to vlastně docela důležitý nástroj jejich propagandy, protože pak jim lidi lépe uvěří, že mají kontakt s mimozemšťany a například, že ovládají nějaký super schopnosti. Jo, a velmi často jsou to takové docela bizarní věci. Například bezkontaktní boj. Tady třeba vidíte boxování na dálku.
Tady to ale začíná být docela zajímavý pro nás, pro Čechy, ale hlavně pro Slováky. Religionista Jakub Ludvík uvedl: hlavní představitelé se říkají první skupina a skrývají se teď na Slovensku. V minulosti to bylo v okolí Dolného Kubína, nyní je to pravděpodobně někde jinde na Slovensku. Což by znamenalo, že vůdce téhle sekty, o kterém jsme si řekli, Igor Danielov, by se v tuhle chvíli měl nacházet na Slovensku, a to s celou svojí první skupinou. Dále se uvádí, že se zřejmě na Slovensku setkávali i čeští představitelé Alatra právě s vůdcem Igorem Danielovem. Tady je vlastně zajímavý, že ta situace je teďka mnohem horší, než když jsem točil první část tady toho videa, protože zdá se, že v momentě, kdy je teďka vyhnali z Ukrajiny, tak budou Česko a Slovensko pro ně pravděpodobně hlavní cíl. V Brně byla například nedávno kauza, kdy na šalenách byly reklamy na právě tento kult. Naštěstí shodou náhod právě mému kolegovi Jakubovi se povedlo kontaktovat vedení Brna a tenhle problém se vyřešil. To se ale nedá říct o mém rodném městě Děčíně, kde vlastně do dnešního dne visí v podstatě, dá se říct, v centru jeden velký banner o Alatře. No, tu základní osnovu si řekneme ve třech podstatných bodech. Za prvé, jejich údajný kontakt s mimozemšťanama různých ras. Za druhé, strašení klimatickou katastrofou a koncem světa, který podle nich přijde už do několika málo let. Za třetí, jejich plán o nastavení nového světového řádu. Jednoduše takový zvláštní polokomunistický globalistický paskvil, který upřímně nedává smysl ani na papíře. Takže kapitola 1. Mimozemštění. No, tady je to docela spletitý. Za prvé si musíme uvědomit, že podle Alatry jsme my jako lidská rasa na planetě Zemi byli už kdysi dávno zotročováni zlou mimozemskou rasou, která se jmenuje Apexiánci. Apexiánci nás prý před 24 000 lety zotročovali na naší vlastní planetě. Když se ale zeptáte na ty důkazy, na ty výzkumy a archeologické nálezy, tak samozřejmě z nich nic nedostanete. Jako důkazy vám poskytnou pouze pár fotografií z internetu, tedy konkrétně fotek úplně normálních přírodních úkazů, o kterých ale tvrdí, že se jedná o bývalé lomy, těžební doly, šachty a tak podobně. Prostě já teď z hlavy nevím, ale bývají to většinou nějaký různý skály, různý doliny, které mají abnormální tvary a oni tvrdí, že tam kdysi otročila lidská rasa těm zlým Apexiáncům a proto ty místa takhle vypadají. Přitom ve skutečnosti se jedná o úplně normální přírodní úkazy. Místa, kam člověk vlastně vůbec nikdy nezasáhnul a je to docela dobře vysvětlitelný. No ale to jsou teda ty zlí mimozemšťani, který podle nich vlastně ani nemají duši. Pak jsou ale tady ty hodní mimozemšťani a tím říkají Anunnaki. Ti jsou nám prý mnohem podobní, akorát jejich civilizace je na mnohem vyšším levelu, než je ta naše. No ale pozor, tahle mimozemská rasa se prý pohybuje i mezi námi. A tak jedna z těchto mimozemských entit spolupracuje s Alatrou. Jedná se o postavu jménem Žana. Jen čas řešuje se sudba člověčstva, které závisí. Žana vystupuje po boku Igora Danielova. Ve videích byla specifická především svým neobvyklým mrkáním. Když si toho příznivci Alatry všimli, měli na mimozemšťanku Žanu mnoho otázek. A tak jí byl zřízen TikTokový profil, kde ze svojí kosmický lodě odpovídá na otázky lidí. A opravdu tenhle kult následuje fakt hodně lidí. A tohle je reálná věc. Ano, vítejte v 21. století, komunikujeme s mimozemšťanama přes TikTok. Vítejte, to je doba dnešní. Jo, ale to je zatím takový jako docela vtipný, pak se dostaneme k tomu, proč je to asi problém. No, samozřejmě vám asi nemusím vysvětlovat, že je to celé podvrh. Ta slečna, která hraje Žanu, je úplně normální Ruska, kterou můžete například vidět na tomto videu, kde je jaksi úplně mimo svoji mimozemskou roli. Ty začínáš mu, no, vyslušuješ, skažu, potom. Jo, a ten efekt s očima. Ten taky není úplně ojedinělý. Vytvořili ho filmaři z Petrohradu. Ale opravdu nekecám, jako když se rozkliknete ty originální videa z jejich kanálu, tak jako lidi to úplně hltají, vážně věří tomu, že jsme navázali kontakt s mimozemšťanama, i přesto, že se jedná o úplně obyčejnou pěknou Rusku, která prostě jenom použila filmový efekt. Kapitola 2. Klimatická katastrofa a konec světa. Volbou, zda toto lidstvo bude nebo ne. A pokud v nás, v každém z nás, zvítězí přece jen touha po životě,
pak má celé lidstvo určitě velkou šanci na přežití. Společně musíme vybudovat svět, ve kterém by vládla láska, vzájemná úcta, a že my musíme být jednotným lidstvem. Tady by člověk možná na první dobrou čekal, že se bude jednat o klasický ekoaktivismus, jako známe z Evropy. Jenomže oni to mají ve skutečnosti úplně jinak. Tvrdí, že za pár let přijde klimatická katastrofa, která zničí svět. A musím říct, že tady nebývají úplně konzistentní. Někde tvrdí, že svět skončí za cca 2 roky, někde tvrdí, že skončí zhruba za 10 let a tak dále a tak dále. Vlastně Alatra už párkrát tvrdila, že už ten svět skončí v rokách, který už dávno uběhly, jakože už ten svět měl skončit dávno. A oni to furt jako různě posouvají, mění to, je to jako hrozně komplikovaný zároveň jako... Každá část té Alatry prostě tvrdí něco jiného a nedá se v tom vyznat. Četl jsem už i jeden, který nebyl úplně oficiální, ale tvrdili tam, že už konec světa přijde příští rok. Takže honem, honem. Dobře vám to třeba vysvětlí v tom pořadu Alatruška, který je přímo zaměřený na ty nejmenší děti. Je zaměřený na to, aby je členové tohoto kultu pouštěli svým dětem a strašili je koncem světa. Všechny tyto a mnoho dalších faktů ukazují na akumulaci energie v útrobách Země, která při uvolnění na zemský povrch může vyvolat ničivou celosvětovou katastrofu. A tak by hrozilo úplné zničení lidstva. Každý člověk je schopen se velmi jednoduše vypořádat s jakýmikoliv vyzvami přírody, ale musí se na ně dívat z jiné úrovně vnímání. Ve zcela jiném stavu vědomí jít nad rámec trojrozměrnosti. Žít s omezujícími iluzemi je stejné, jako žít v temné místnosti celý svůj život a nevědět, co je slunce. A abyste si uměli představit, jak to strašení zhruba probíhá, tak tady mám třeba jeden takový krásný úryvek z jejich videa. Tam máte například teda tenhle snímek, který vám má ukazovat anomálie klimatu. A na tom snímku vidíte teda konkrétně 3 videa. Na prvním vidíte silný a déle trvající blesk, co zasáhne výškovou budovu. Jako wow, blesk, tyjo, hustý. Dále záběr z Mongolska, kde prostě sněží, protože v Mongolsku nikdy nesněžilo, že jo. Potom pravděpodobně nějaký záplavy v Ekvádoru, protože záplavy jsou určitě naprostá novinka. No a nakonec jezero v Rusku, které je zabarveno do trochu červené barvy. Konkrétně Burlinské jezero na Sibiři, prosím vás, tuhle tu barvu má proto, že v něm žijou mikroorganismy, který mají úplně normálně červenou barvu. Není to žádný kouzlo, není to žádný satan, nic podobného, prostě se jedná normálně o jezero, ve kterém žijou mikroorganismy, který mají červenou barvu, o nic jiného nejde. Je to úplně přirozený, je to úplně normální. No a tyhle záběry mají být asi důkazem o konci světa, nebo já fakt nevím. Oni vám prostě naschvál pouští záběry, který vás mají vyděsit. Ale když si ten každý záběr rozeberete kousek po kousku, tak zjistíte, že jsou to úplně normální přírodní úkazy. Jenom oni tohle prostě používají ke strašení. Jo, jsou to prostě děsivý záběry z přírody, že se něco špatného děje a říkají tomu, no to je ten důkaz té naší klimatické katastrofy. Můžu vám ale říct takovou tu nejzákladnější premisu, a to je to, že vlastně vybouchnou 2 supervulkány, který potom planetu zamoří natolik sopečným materiálem, že potom dojde k vyhlazení lidstva. Ptáte se asi, no ale tak kde na to mají ty vědecké studie? No, tak na tohle jsem se několik dní v kuse vyptával a obepisoval je. A musím říct, že to byly úplně nejzbytečnější dny mýho života. Oni ve svých videích rádi říkají takový fráze jako vědci zjistili, výzkum prokázal a opakují tyhle ty fráze dokola a dokola. Jenomže když se zeptáte na jména těch vědců a poprosíte je, aby vám poslali ty studie, tak se najednou všichni vypaří, nikdo nereaguje, nebo se v tom lepším případě jenom vymlouvají. Jak říkám, Alatru a tvořivou společnost jsem doslova bombardoval zprávama, e-mailama, komentářema a můžu vám říct, že nikdy z nich nic nedostanete. Dokonce i jejich knihy Fyzika Alatra jsou plný těchto frází o věcích a výzkumech, ale jména vědců nebo ty výzkumy ani tam nejsou uvedený, ani v těch knihách, prostě to neexistuje. Jediné jméno vědce, které jsem z nich dokázal dostat, byl pochopitelně Egon Cholakian. Ten přímo varuje před klimatickou katastrofou. Je to teda známý konspirátor, ale nevadí. Konečně jste našli aspoň trochu legitimní zdroj, říkáte si. Jenomže když už máte radost, že jste konečně našli nějakého vědce, tak zjistíte, že on je sice vědec, ale je to částicový fyzik a odborník na mezinárodní daňové právo. Takže to není klimatolog. Takže jeho kredibilita je tady úplně o ničem. I když se podíváte na jeho vědecké publikace, tak nic ohledně Alatry a těchto tématech prostě nenajdete.
A proto ptát se Egona Cholakiana na otázky klimatu je asi stejný, jako ptát se profesionálního kuchaře na otázky vojenské taktiky. Je to asi stejný, jako zeptat se na investiční radu profesionálního kadeřníka. Je to prostě úplně mimo jeho obor. A mě ještě ke všemu, jo, k jeho pochybný existenci. On vždycky někde na svých profilech tvrdí, že něco studoval nebo pracoval na nějakém výzkumu nebo byl součástí něčeho, ale pak je zvláštní, že ho nikdy v žádných oficiálních záznamech nenajdete. Nikde není registrovaný, nikde není zmíněný, jako by tam nebyl. Protože tam pravděpodobně nebyl. Jako ono, já doufám, že je to vůbec nějaký vědec. Jo, takže když si to prostě shrneme, tak oni vás chtějí jenom vystrašit. Vždycky jako hrozná katastrofa, brzo přijde konec světa, všichni umřete a na konci toho videa většinou máte něco ve stylu, ale můžete se přidat k nám a když se přidáte k naší ideologii, tak zachráníme celý svět. Krása. A tohle není vůbec ojedinělý, jo. Hodně kultů používá tady ten apel na nějaký strach. Můžete si všimnout, že tuhle strategii používají i politici. Jo, buď to nafoukneme, nebo přímo vytvoříme nějaký problém a potom řekneme, že jako jediný k němu máme řešení. To je taková běžná manipulativní praktika. A pokud byste chtěli zase vidět nějakou perlu, tak tady vám můžu ukázat, jak například vypadají jejich řešení na problémy. Mnoho problémů totiž třeba vyřeší pouze jejich kouzelný symbol. Mezi Kyjevem a Oděsou se nachází jedna dálnice, kde je vysoká nehodovost. No a oni tvrdí, že když dáte tento jejich symbol na billboardy u dálnice, tak na té dálnici bude méně bouraček, nebo snad i žádné bouračky. Statistiky dopravních nehod na několika místech potvrzují, že po instalaci znaku Alatra se nehodovost výrazně snižuje až do její úplné absence. Opět i tady je velice překvapivé, že tomuhle někdo věří a zároveň v komentářích vlastně vidíte i nějaký dotazy ohledně toho, jestli si tenhle symbol můžu dát do auta nebo na auto a z jaký strany, jestli to vlastně bude pomáhat taky. Ach jo. Kapitola 3. Světový řád. Tady mám vždycky jako hroznou chuť tomu dávat různý nálepky, jako polokomunistická, globalistická utopie a tak dále. Ale ono je to ve skutečnosti takový dost atypický na to, abychom to mohli takhle jednoduše zaškatulkovat. Celá jejich ideologie je založena na 8 osnovách a to by měl být ten jejich vysněný svět. Oni teda tvrdí, že ty jejich pilíře jsou postavený na průzkumu, který dělali 10 let po celém světě, ve 180 zemích a trvalo to po dobu 10 let. No a prosím vás, jediný záznam, který z toho mají, je tahle A4. Doslova nic víc. Jako já nevím, jo, naučte se lhát, jako scientologové to mají aspoň fakt promakaný. Vy se ani nesnažíte. Já konkrétně tenhle ten průzkum, to bylo to nejčastější, o co jsem psal a psal jsem o to jak do Česka, tak do zahraničí, prostě nikde k tomu nic nemají, neexistuje to. Ale mohl bych vyzvihnout takové věci, že je fakt zajímavý, že tam píšou, že by neexistovaly žádné daně a zároveň taky tvrdí, že by bylo zadarmo jídlo a zdravotnictví. Prostě budete mít všechno zadarmo a nebudete muset pracovat a nebudete mít daně. Já si to možná vysvětluju tím, že oni fakt jako počítají s těma mimozemšťanama. A oni většinou, když jim to zkritizujete nebo se jenom ptáte na otázky, tak vám akorát řeknou, že tomu nerozumíte. Přitom jako já nevím, ty vole, já mám základy politologie a ekonomiky. A myslím si, že bych ani nemusel mít na to, aby mi došlo, že je to kravina. Nebo třeba tvrdí, že by zastropovali všechny ceny produktů a služeb, aby nebyla inflace. To je úplně krásný, praskám. Jo, jenom ve zkratce další důležitý aspekt jejich ideologie je prostě globalismus. Často používají slovo sjednocení, což znamená, že oni by sjednotili celý svět. Všichni bychom mohli hlasovat v celosvětových referendech, o věcech prostě. A když jsem vlastně přemýšlel o těch světových referendech, tak jsem si říkal, jak by vypadala třeba otázka potratů. Jako tohle by muselo být podrobený široký analýze, což já teď jako nechci dělat, ale říkám si, tyjo, co když kdybychom měli světový referendum o potratech, čistě teoreticky, co když by v té vaší tvořivé společnosti by si většina lidí na planetě odhlasovalo, aby byly zakázané potraty. Jo, jako berme to čistě apoliticky, jenom řekněme si na rovinu, pro nás, pro Čechy, by to bylo dost nepředstavitelné. Ale ve skutečnosti jako velká část lidí, obzvlášť lidi ze zemí abrahamských náboženství, prostě nejsou úplně fanoušci potratů. Jenom jako narážím tím na to, že představte si situaci, že vás přehlašuje zbytek světa, který má jiný hodnoty než vy. No, já tak nějak tuším, že přijde asi hodně reakcí od Alatry, už jenom proto, že jsem si dovolil použít slovo sekta nebo kult, což oni nemají rádi.
Musím ale poznamenat, a to je docela důležitý, že lidi, kteří jsou v nějaký sektě nebo kultu, tak to většinou nebejvají zlí lidi. Teďka teda myslím takový ty pěšáky, řekněme. Teďka myslím ty lidi, kteří jsou na nějaký relativně nízký úrovni, kteří jsou spíš jenom jako nějaký následovníci, protože kulty a sekty si zpravidla většinou namotávají právě ty hodný lidi, takový ty naivní, takový ty, který prostě uvěří i nějaký blbosti. A tak i třeba, když já jsem se bavil s některýma lidma okolo Alatry nebo tvořivý společnosti, oni hrozně nesnáší, když se to tvořivá společnost nesnáší, když se tady to kombinuje. Je to úplně jedno, prosím vás, jo. A tvořivá společnost je takový spíš sociální hnutí od tady tý jako náboženský organizace Alatra. Ale obecně, když jsem jako komunikoval s lidma z tady těch skupin, tak můžu říct, že tam je hodně lidí, kteří prostě jenom následují nějaký konspirace a hltají tady ty věci, fakt věří těm mimozemšťanům. Ono jako, vemte si, když tomu jako uvěříte jednou, tak je to fakt wow. Jo, samozřejmě jako nosí si to sebou špatné věci, i věci, které jsem třeba nezmiňoval zatím. To je třeba antisemitismus, že oni třeba, jak jsem mluvil o těch zlejch mimozemšťanech, o apexiancích, tak vlastně Alatra věří, že židé v sobě nosí část té DNA těch zlejch mimozemšťanů, takže jsou na ně nějak napojený a pak z toho vyvozují, že židi chtějí ovládnout svět a že vlastně židi jsou zlo. Jo, ani jsem tady nezmiňoval takový největší bizáry, jako jsou nebeský ptáčkové, u kterých se mluví Danielov a ta první skupina mají takový jako svoje, dá se říct, sexuální otrokyně. Jako šíří se okolo toho hodně špatných zkušeností jednotlivých lidí, ale to jsem tady jako jsem zatím nenacpal. Jo, já jsem to tady chtěl ukázat jako takovou relativně zajímavou věc. Jo, vlastně i když oni asi budou psát do komentářů, že jsem na ně byl moc zlej, tak já se naopak myslím, že jsem na ně byl moc hodnej, protože ať už bychom se mohli bavit o tom antisemitismu, nebo právě o těch takzvaných nebeských ptáčcích, který pravděpodobně podle určitých výpovědí nějakých svědkyň, tak fungují prostě jako sexuální otrokyně. A zároveň bychom se taky mohli bavit o tom, proč nějaká sekta má sakra u sebe výbušninu. Jako zbraně chápu, že někdo má rád. Já třeba taky mám rád zbraně. Jako si rád zajdu na airsoft nebo na střelnici, ale nevidím důvod, proč u sebe mít, nebo proč by u sebe měl nějaký kult mít výbušninu. To mě docela jako překvapilo a vyděsilo. A je to jako dost věcí, které by se daly rozebrat, které by se daly vnímat jako hodně problematický. Jo, ale jak říkám, fakt mezi sebou můžu mít úplně v pohodě lidi, i s takovýma jsem se setkal, i když jsem se setkal s člověkem, který říkal, že bych měl vyset, jenom snad kvůli tomu, že jsem se ptal na otázky. Ale jinak se tam jako skrze nesetkáte s nějak extra zlejma lidma, protože ty sekty, jak říkám, se namotávají většinou ty dobrý lidi. A dobře je to vidět třeba v Africe, kde vlastně v Ugandě funguje tvořivá společnost a tam opravdu na rozdíl třeba od Evropy, kde se jedou prostě ty konspirace a strašení koncem světa a tady ty blbosti, tak jako v té Africe se opravdu ta tvořivá společnost snaží třeba občas dělat nějaký dobrý věci, ta africká buňka. Ale tam je zase problém, že i v té Ugandě, ať už je to jako kdekoliv na světě, tak oni dostávají nějaký příkazy tady odsaď z Evropy, od toho Danielova a té první skupiny. A tam právě nastal problém, že když jedna členka řekla, že se jí něco nelíbí, že by něco chtěla změnit, že jí to nepřijde morální, byla to členka tvořivé společnosti v Ugandě, tak ji automaticky vyhodili pryč. Právě v té Ugandě už pár lidí jako přemýšlí, že by se od té Alatry odtrhli a vytvořili si takovou vlastní odnož, která by dělala jako spíš pozitivní věci, no, což by bylo fajn. I když teda jako mám radši, když se lidi podrobují kritickému myšlení a všechny tyhle srandy radši jako si k sobě nepřipouštějí. Na druhou stranu je to stále menší zlo a to je základ. No. Pokud bys chtěl vidět další videa o kultech a sektách, tak odebírej tenhle kanál. Já ti moc díky za shlídnutí a měj se hezky. Čau.